To koukáš, co? Takže já vás zdravím u dalšího videa. Konečně tady máme pátek a víkend je před námi. No, a jak jste si mohli všimnout, tak dnešní ráno bylo poměrně šokující, protože jsem se vzbudil, stejně asi jako vy, podle toho, kde bydlíte, a bílo. Říkám, kurník, konec dubna, v neděli jsou čarodějnice, a zatím to vypadá tak, že budou muset hasiči asi tu hranici vykopat, vyhrabat, než ji zapálej. A místo piva, že se budou asi, že se bude točit zmrzlina. Zatím tomu všechno nasvědčuje. Ráno jsem byla krmit kočku, tak koukal jako blázen. To si můžete taky všimnout ve videu. No, takže k tomu počasí, no. Už jsem teda zažil lecos koncem dubna, že byla zima, že bylo teplo, ale tohle fakt nepamatuju, že bych zažil. Že bylo dva dny před čarodějnicema tolik sněhu. Jinak, co se týče včerejšího videa, kde jsem předložil jasný důkaz o tom, že Mike je pán, v žádném vězení nebyl, což se mi dostalo do ruky od serveru extra.cz, tak jsem opravdu moc zvědavej, jak to teď pánové budou obhajovat. Co vymyslej? Proč to tak bylo? Proč to udělali? Ale už jak jsem říkal včera, i kdyby jsem byl jejich fanouškem, tohle bych teda neodpustil. Aby mi někdo vyprávěl, jak z nějakého amerického filmu, že jsem se byl za ním podívat a kolik tam je Švábů a dalšího. Fakt ne. Myslím si, že taková lež už je hodně přes čáru. A možná i tím, že do toho zatáhli politika Babiše, tak to si hoši asi moc nepomohli. A bude to možná ještě docela zajímavý, aby ve svých videích používali jeho podobiznu. Karikaturu. Mluvili o něm tak, jak mluvili. Tak to jsem zvědav, jestli si to nechá Babiš líbit. No, přemýšlím o tom, že pojedu na kávu. Mě tady, já si tady hraju, tak mě to pořád padá, že pojedu na kávu, protože mi psalo na tu facebookovou skupinu Hrošík plní přání několik lidí o kryty na mobilní telefony, abych ukázal nějakou nabídku, co by se dalo. Tak přemýšlím, že bych jel na kávu, tam bych si v klidu sednul a tam pracoval, což taky dělám často. No, že prostě, když se mě nechce už makat doma, tak se seberu, vezmu tablet, vezmu mobilní telefon,
Vezmu si s sebou novou powerbanku, se kterou jsem teď navíc spokojený. Konečně. A jdu pracovat tam. Takže nejspíš asi jo, protože ještě podstatná výhoda je v tom, že mám na autě zimní pneumatiky, což teď se bude docela hodit, protože si myslím, že takových 80 až 90% řidičů už má určitě přezuto na letní, což tady v Krkonoších je prostě průšvih. A tak díky tomu, že mám ještě zimáky, tak si můžu dovolit někam jet. Já bych samozřejmě trčel doma, protože v našich končinách je to docela o hubu, což už jsem si vyzkoušel 2 roky zpátky, když jsem jel, jak vždycky natáčím nahoru do těch serpentín, tak jsem tam jel jednou, to bylo myslím taky nějak konec března, už bylo teplo, nechal jsem to přezout na letní a jedu do kopce, první zatáčka, druhá, třetí, čtvrtá a najednou prostě to ještě, to bylo sucho a najednou čára, sníh a led. No a na těch letních jsem samozřejmě nejenom, že jsem zůstal stát, ale já jsem šlápnul na brzdu a jel jsem dozadu. Takže to bylo opravdu hodně špatný pocit. Auto prostě na přidání plynu nedělalo vůbec nic. Tak jsem zatáhl ručku, čekal jsem, jak to dopadne a naštěstí jsem se moc nerozjel, že jsem nesjížděl rovně dolů po silnici, ale sjížděl jsem křivě do příkopa. To znamená, že jsem se jakoby zastavil o tu hlínu na krajnici. No ale dál už jsem nic nepokoušel. A když jsem nesehnal traktor, tak jsem volal hasičům naší obce, tak hasiči přijeli, jenže samozřejmě se jim stalo úplně to samé, jako mě, protože oni chtěli jet až přede mě a v okamžiku, kdy prostě šlám na brzdu, tak jel dozadu. Ale ten z toho srázu spadnul opravdu skoro celým autem. O něco se tam zastavil. Ale jelikož měli vepředu navíják, tak se o protější strom vytáhnul zpátky na silnici. Mezitím asi dalších snad 5 aut, co tam prostě zasekalo. A schválně, já se schválně pokusím najít fotky od toho, protože jsem si tam něco vyfotil. Jo, a pak prostě tak ty hasiči se tam takhle vyprošťovali a mezi tím tam přijel borec, který měl Ladu Nivu a snad vytáhl všechny. On mě zapřáhnul a samozřejmě, že já jsem taky nastartoval, dal jsem rychlost, jel jsem s ním. Opět v pohodě nás vítal až na kopec. No a potom dolů z kopce, to už jsem si jel, že jo, na těch letních pomaličku opatrně. Takže to byla taky taková zajímavá příhoda, no. Tak já se domrknu po těch fotkách. A zatím se mějte hezky. Užijte si víkend. O víkendu určitě přidám zase video nějaký. A čau.